Děkuji, pane předsedající. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, Ministerstvo dopravy předkládá návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 361/2000 Sb., o provozu na pozemních komunikacích a o změnách některých zákonů, jinými slovy zákon o silničním provozu, ve znění pozdějších předpisů a další související zákony. Předložený návrh zákona je monotematický a jeho cílem je provést do právního řádu České republiky směrnici Evropského parlamentu a Rady EU 2023/2661 ze dne 22. listopadu 2023, kterou se mění směrnice 2010/40 EU o rámci pro zavedení inteligentních dopravních systémů v oblasti silniční dopravy a pro rozhraní s jinými druhy dopravy. Návrh zákona stanoví základní pravidla směřující ke splnění povinnosti České republiky zajistit, aby 27 kategorií dat vztahujících se k poskytování vybraných služeb inteligentních dopravních systémů bylo dostupných a prostřednictvím vnitrostátních přístupových míst rovněž přístupných. Zatímco dle směrnice se dostupnost dat Pane ministře, já se přeruším, tady to hučí v tom sále. Jestli někoho nezajímá novela zákona o silničním provozu, tak prosím, můžete odejít z toho sálu. Když se pak bude hlasovat, já vás zase přizvu, ale poprosím tady o ztišení. Děkuji, pane předsedající. Zatímco dle směrnice se dostupnost dat rozumí jejich existence v digitálním strojově čitelném formátu, přístupností je možnost v tomto formátu dotčená data obdržet, a to prostřednictvím digitálního rozhraní zřízeného členským státem Evropské unie. U drtivé většiny dat jejichž dostupnost a přístupnost má být zajištěna, k tomu dojde prostřednictvím již existujících celostátního dopravního informačního systému. Celostátním dopravním informačním systému budou vedeny nejen údaje o situacích provozu na pozemních komunikacích jako doposud, ale nově také vybrané údaje o obecné, místní a přechodné úpravě provozu na pozemních komunikacích, tedy o vybraném dopravném značení, a též údaje o vybraných parkovištích a jejich dostupnosti. Správcem celostátního dopravního informačního systému je již v současnosti Ředitelství silnic a dálnic, státní podnik, které bude dotčené údaje zveřejňovat. Kromě shora uvedených údajů bude zajištěna rovněž dostupnost a přístupnost údajů o tzv. Přístupových uzlech, tedy o zastávkách linkové osobní dopravy, stanicích, zastávkách a nástupištích na dráze, přístavech a přístavištích využívaní pro přepravu cestujících podle jízdního řádu a letištích, na nichž je provozována pravidelná obchodní letecká doprava osob. Údaje se budou týkat nejen umístění přístupových uzlů, ale též přístupnosti těchto uzlů pro osoby s omezenou schopností pohybu a orientace a přístupových cest k nim. Údaje o přístupových uzlech bude zveřejňovat Ministerstvo dopravy. Návrh zákona stanoví subjekty povinné k poskytování shora uvedených údajů: Ředitelství silnic a dálnic, státní podnik či Ministerstvo dopravy, jimž jsou například vlastníci nebo správci pozemních komunikací, Policie České republiky, silniční správní úřady nebo provozovatele dráhy či letišť. Počítá též s vydáním prováděcí právní úpravy v podobě vyhlášky Ministerstva dopravy. Návrh zákona stanoví v návaznosti na uložení výše popsaných povinností skutkové podstaty přestupků za jejich porušení ze strany vybraných subjektů a odpovídající správní tresty za spáchání těchto přestupků. Návrh zákona dále v souladu se směrnicí stanoví, že posuzování souladu s požadavky stanovenými specifikacemi, tedy nařízením Evropské komise, provádí právnická osoba zřízená nebo založená Ministerstvem dopravy, kterou k tomu Ministerstvo dopravy pověří. Předkladatel návrhu zákona počítá s tím, že touto osobou bude Centrum dopravního výzkumu. Jde o etablovanou veřejnou výzkumnou instituci, jejíž zřizovatelem je Ministerstvo dopravy. Návrh zákona též stanoví v souladu se směrnicí dílčí pravidla ochrany osobních údajů spjatá s povinností jejich anonymizace, případně pseudonymizace. Děkuji vám za pozornost.
Tak děkuji.